Dobré odpoledne, já vás vítám na dnešní tiskové konferenci, kterou jsme uspořádali při příležitosti summitu NATO ve Varšavě. Uspořádali jsme to, protože jsme nespokojeni s tím, co naši představitelé v té Varšavě budou povídat. Nejsme vůbec spokojeni ani s tím, že jsme v NATO, protože jsme o tom nějak nehlasovali. Navíc máme za to, že NATO je příliš přizpůsobené zájmům Spojených států amerických. A proti tomu, co se říká u nás v médiích, jakože NATO nás tady zachrání, je to trošku zmatené, protože tam není žádné automatické spuštění kolektivní obrany, tam není nic takového. Tam je, že se státy můžou rozhodnout. Ta smlouva NATO byla mnohokrát měněna, například v dubnu v roce 99. Tam přidali, že NATO se bude věnovat řešení současných i budoucích výzev, nová vojenská i nevojenská rizika, jako jsou útlak, etnické konflikty, hospodářské katastrofy, kolaps politických řádů, šíření zbraní hromadného ničení, tak to už jsme zažili v tom Iránu, v Iráku, územní spory, porušování lidských práv, rozpad států, teroristické činy, sabotáže, organizovaný zločin, přerušení přílivu životně důležitých zdrojů a nedostatečné nebo neúspěšné úsilí o reformy. Tak to všechno může být důvodem k tomu, aby NATO někde, vlastně kdekoliv zasáhlo. Tak je ta možnost vojenských akcí nezaměřených na obranu a bez mandátu Rady bezpečnosti OSN, což znamená, že to sahá za rámec mezinárodního práva, protože podle mezinárodního práva lze vést válku jenom v sebeobraně anebo na základě rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN. Pak jsou tam zahraniční intervence, které nejsou vedeny na obranu napadnutých členských států NATO. Všechno je to tak záměrně neurčité, aby se to dalo vykládat jakkoliv a vlastně prakticky použít kdykoliv, proti čemukoliv, proti komukoliv. Další změny byly v roce 2001, 2002, 2009. V tom roce 2001 tam byl přidán termín aliance ochotných, to znamená, že když se Spojené státy rozhodnou někde zasahovat, tak prostě se zeptají ostatních států, jestli jsou ochotní s nima. Ono totiž stačí, když tam bude třeba jeden voják z nějaké země, bude mít v ruce koště, bude tam zametat nebo uklízet a už ta země se toho konfliktu zúčastňuje. Lze jí taky napadnout. Tak já bych ten na úvod bych to asi takhle nechala a předám slovo Karlovi Růžičkovi. Trochu mi to zaskočilo, že hned budu mluvit jako druhý, ale proč tady sedím? Myslím, že první záležitost, kterou musí každý člověk řešit, je, aby země koule byla obyvatelná. To je základ, abychom měli pro své hrátky politické, občanské prostor. Druhá podmínka je mír. Teprve až potom přichází všechny politické, občanské boje a tak podobně. Na summitu NATO ve Varšavě jde i o mír. Mír, válka, zbrojení, to je takový dlouhý salám problémů propletených, ze kterých ovšem můžeme kolečko po kolečku odřezávat. Myslím, že reprezentace ve Varšavě by se měly zaměřit především na ty mírové opatření. Ostatně článek 1 Washingtonské smlouvy, což je teda základ NATO, hovoří článku 1 právě o prioritě mírového řešení a článek 5 o obraně je skutečně až článkem 5. Ale že by zrovna tedy státy NATO postupovaly vždycky podle pořadí těch článků, nejprve vyčerpat všechny mírové řešení a teprve potom přistoupit k vojenským řešením, to zrovna vidět není. Řada válek vzniká kvůli ziskovým motivům. Proto myslím, že
vyřadit ziskový motiv ze zbrojení a zvláčení by mělo být jednou z priorit. Čili všechen průmysl vojenských, respektive válečných zbraní a zařízení a obchod s nimi by měl být v plném vlastnictví a plné kontrole státu. Pak ten stát nese jasnou zodpovědnost a vždycky se dá dohledat, která zbraň z kterých státních fabrik nebo skladů unikla v nějakých soukromých rukou a dá se vyžadovat nějaká zodpovědnost za to. Druhá záležitost, kterou by měly státy tam pořešit, aby vojensky kooperovali pouze s těmi státy, které podepsali a ratifikovali a uznávají Mezinárodní trestní soud v Hágu. Je to soud pro zločiny genocidy, zločiny proti lidskosti a válečné zločiny. Ten stát, který nerespektuje, nezúčastní se na tomto Mezinárodním trestním soudu, tak je nedůvěryhodný. Jak můžeme spolupracovat vojensky s nedůvěryhodným státem, který nechce nést zodpovědnost za činy, které bude konat. A třetí, co by se dalo dělat v tomto okamžiku, kdy je napětí v Evropě, začít tvořit demilitarizovaná pásma na hranicích, na těch problémových hranicích. Jestli Estonci, Lotyši, Litevci, Ukrajinci s Ruskem, aby si dohodli nějaké pásmo 20, 30, 50 kilometrů, kde nebudou žádné základny, žádné tanky, žádní vojáci. Je to jejich dvoustranná záležitost a dokonce si dokážu představit, že Rusko třeba zvolí i delší, širší to pásmo, než třeba Estonci, kteří přeci jenom jsou vedle nich malí drobci. Že by Rusové mohli projevit dobrou vůli. Toť asi na ten začátek, co jsem chtěl, že by se na summitu na to mohlo jednat. A ještě mi Eva připomněla, když vypočítávala, co všechno se změnilo v těch dokumentech NATO, že vlastně ty dokumenty jsou na úrovni Brežněvovy doktríny omezené suverenity, jestliže se tam hovoří o zásahu v případě změny režimu nebo nevhodných krachů reform. To plně odpovídá tomu, co se tehdy stalo před bezmála 40 lety v Československé republice. To vše zatím a dal bych slovo dalším. Takže já děkuju. Takže za nezákladný se představím teda Novotný, když myslím, že to je celkem známý. A já bych teda uvedl, že my jsme uvažovali, jakým způsobem řešit otázku summitu ve Varšavě. Někdo prosazuje plnění mezinárodních smluv. Tady jsme se zarazili u drobnosti, že za 14 let pomocí mezinárodních smluv bylo bez dohledání zbraní hromadného ničení napadeden stát. Nikdy ty zbraně hromadného ničení neexistovaly. No a bylo to pod záštitou vlastně mezinárodních organizací, které místo, aby vyhlásili protiútočníkové sankce, tak mu to vlastně potvrdili. Takže jsme došli k názoru, že pokud se nedají do pořádku mezinárodní organizace jako sami o sobě a nebudou plnit úkoly jiných, takže tudy cesta pro nás, pro lidi, kteří chceme žít v míru, asi nepovede. A tak jsme uvažovali, že vlastně za to můžou vlády, protože asi těžko se může sejít mezinárodní společenství, než by se tam zúčastnili jednotlivé vlády jednotlivých států. A vydali jsme teda pokyn, nebo dohodli jsme se na textu pokyn do Varšavy. Ten pokyn do Varšavy je směrovaný na naši vládu, protože jsme názoru, že by tam měla vystupovat v zájmu lidí, nikoli v zájmu vlastním. A tak k tomu vlastnímu, protože když jsme nad tím chviličku uvažovali, jinak ten pokyn do Varšavy, kdy vyzýváme vládu, aby vystoupila z řady a začala jednat podle rozumu. V tom pokynu je upozornění, že není dál možný jaksi strašit zbraněmi a Ruskem a že tudy cesta asi nepovede ani do budoucnosti. Takže ten pokyn do Varšavy nám podepsalo řada významných osobností, Zdeněk Proška, Jan Keller,
Zdeněk Maler, Jan Petránek, Jan Schneider, Miroslav Zikmund, Miroslav Polorajch, Mikuláš Kadima, Jaroslav Bašta, Marek Kobrtel, Petr Uhl a další. Alenka Procházkovou jsem teda vynechal. Samozřejmě, že zapotřebí říct, že jaksi autorem textu Pokyn do Varšavy je Alenka Procházková, abych ji teda od toto autorství neošidil. Takže když jsme tady chvíličku uvažovali, co to vlastně má znamenat, tak jsme se vrátili do minulosti, a to je do toho, jakým způsobem vlastně vznikla současná vláda. To znamená, že jsme začali hledat dokumenty o schválení vlády a schválení důvěry vládě. A tady jsme jednou si otevřeli volební programy všech politických stran, které nám teďka vládnou, což je sociální demokracie, KDU a ANO. Může to dělat každý novinář, každý občan a zjistí, že o NATO, o jejich záměrech v těchto programech není ani čárka. Tak a teďka se vrátíme vlastně, s jakým mandátem ta vláda odjíždí do Varšavy. Takže ve volebních programech občanů neřekli vůbec nic. Pak udělali teda programové prohlášení vlády, kde se najednou narodilo sdělení, že budeme úzce spolupracovat a vysílat svý vojáky do misí, do zahraničních konfliktů, podle toho, jak to naplánují Spojené státy americké. Podívali jsme se na počet lidí, kteří hlasovali pro jednotlivé politické strany, protože pokud jako existuje ústava České republiky, tak by měly být braněny i zájmy těch ostatních, kteří třeba s tím nesouhlasí. No, na to se nikdo neptal, to už tady padlo, že do NATO jsme vstoupili bez lidí, takže je to vlastně uskupení, které si to zvolili jaksi politici a ne občané. A my jsme se šli teda podívat, jak kdo hlasoval, tak jsme zjistili, že pro programové prohlášení vlády hlasovalo 110 poslanců. Jednoduchou matematikou dojdete k závěru, že to bylo 50 poslanců sociální demokracie, 47 poslanců za ANO a 14 poslanců za KDU. To dělá 111 lidí, zřejmě jeden poslanec tam chyběl, takže 110 poslanců hlasovalo pro programové prohlášení, které nás zavazuje, že budeme válčit podle toho, jak někoho někde napadne. My se ptáme, jestli tyto lidé v dnešní době mají vůbec k tomu mandát, jestli tato vláda na základě tohle rozhodnutí má mandát mluvit za zbývající. Aby jsme upřesnili ty počty, tak víte asi dobře, že voličů je 8,5 milionů. Platných hlasů bylo kolem 5 milionů. A za politické strany, které dneska vládnou, hlasovalo 2,2 milionů lidí. Tak abych A z toho, pokud teda to rozdělíme, tak můžeme sečíst ANO a KDU a dělá to milion. Tak se ptáme, jestli milion lidí, když teda budeme říkat, že sociální demokracie je v těch tendencích, jako byla před zvolením, protože s náma, jako s nezákladnama, bojovala proti radaru. Tak z toho plyne, že pokud jsou v tlaku dvou politických stran, ANO a KDU, tak milion lidí rozhoduje o tom, jestli budeme válčit nebo ne. Proti 8,5 milionů. Nevím, jestli to je teda demokracie, jestli je to parlamentní demokracie, nám se zdá, že není. Došli jsme k názoru, že prostě vláda, která odjíždí do Varšavy, nemá ke svému jednání v této oblasti vůbec žádný mandát. Za koho rozhoduje? Tak pokud rozhoduje, tak bude rozhodovat jenom za sebe. Těch 17 ministrů si rozhoduje o tom, co bude, a taky by měli mít plnou zodpovědnost. Za každého mrtvého československého vojáka by měli jít do basy. Protože to je jejich rozhodnutí, ne lidí. Takže tímto způsobem to podle nás dál nepůjde, proto teda ten pokyn do Varšavy, a uvidíme, jakým způsobem se k tomu vláda ve Varšavě postaví. Každopádně odmítáme tuto politiku několika lidí, kteří nemají mandát k tomu, aby mluvili za celý národ. Za ne základ na všechno. A Honzik je na řadě. Tak. Já se jmenuji Jan Kroal.
Rád bych to komentoval několik věcí, které už tady byly částečně naznačeny. Když si teď naposledy mluvil o tom, že ta naše vláda nemá ve Varšavě mandát, aby nějakým způsobem vůbec jednala, tak je dobré si připomenout, že vlastně když se podíváme na celou Evropu a vlastně na třeba i na Severní Ameriku, tak i když žijeme ve formální demokracii, tak ve skutečnosti to po té praktické stránce se o žádnou demokracii, to znamená praktickou vládu lidu nad svými zeměmi, se nejedná. Jde o to, že i když se teda podíváme přímo jenom na to, jak funguje politický systém v České republice, tak my tady nemáme, jakožto občané, žádné nástroje k tomu, abychom něco naší vládě, našim poslancům přikázali nebo naopak zakázali nebo znemožnili. A myslím si, že každému naprosto zřejmé, že lidé se i při těch volbách, což je jediný způsob, kde můžou uplatnit nějakou svoji vůli, nějaké své rozhodnutí, tak i při těch volbách se vlastně rozhodují neinformovaně, protože mainstreamová média jaksi neinformují objektivně o tom, když teda mluvíme o NATO, tak jakým způsobem NATO funguje, jaké má záměry, jakým způsobem je řízeno a vlastně především neinformuje o těch zločinech, kterých se NATO zcela jednoznačně dopustilo minimálně od té doby, co jsme tam v roce 1999 vstoupili, jakožto Česká republika. Takže většina občanů vůbec vlastně nemá správné a pravdivé informace o tom, nejenom o té naší politice, ale ani o zahraniční nebo dokonce globální politice, a už ne o tom, jaké je zákulisí těch politických dějů. A když mluvíme o tom zákulisí, tak bych chtěl připomenout, že třeba se u nás v těch médiích neobjevila jedna velmi podstatná informace, a která se týká toho, co se stalo přibližně před 3 týdny, kdy v Drážďanech bylo opět jednání skupiny Bilderberg, o čemž opět velká většina občanů vůbec neví, že něco takového existuje a co to vlastně znamená. A kde byl opět na tom oficiálním seznamu přítomen čelní představitel NATO Jens Stoltenberg, generální tajemník. A vzhledem k tomu, že skupina Bilderberg se schází jednoukrát do roka a minimálně za těch posledních 10 let jsou známí účastníci a samozřejmě jsou i různé neoficiální seznamy, které sahají desítky let do historie, tak je možné vidět, že právě čelní představitelé NATO jezdí na tyto schůzky vlastně pravidelně. Co znamená, předtím tam jezdil například Andreas Fogh Rasmussen, a nebo před několika lety tam byl například generál Philip Breedlove, což je, jestli se nepletu, tak velitel té evropské části Severoatlantické aliance. A aby bylo jasno, tak Bilderberg je právě skupina, kde se setkávají právě nejvyšší představitelé korporací, potom právě politických různých uskupení, ať už teda se jedná o různé ministry, nebo i třeba členy různých parlamentů, včetně Evropského parlamentu. A potom teda z různé i třeba mediální sféry a tak podobně. Každopádně jde o určitá zákulisní jednání, kde se vyjednává, tedy samozřejmě nejenom na tomto uskupení, ale to je jako jedno z těch klíčových, kde se vyjednává, co se vlastně bude dít v tom následujícím roce. A takže je jasné, že to skutečné rozhodování o tom, co konkrétně NATO bude dělat, tak to vůbec
neprobíhá tím způsobem, jakým by to probíhat mělo, což znamená, že by vznikla nějaká objednávka od občanů, která by byla realizována prostřednictvím jejich vlád a potom dojednávána na nějaké mezinárodní úrovni. Tohle se tady vůbec neděje. Takže i z toho vyplývá, že NATO jedná naprosto nedemokraticky. Jak už tady bylo řečeno, tak Spojené státy americké neuznávají ty mezinárodní soudy, dokonce nejsem si teď jistý, kdo přesně kde prohlásil za americkou armádu, že pokud by byl někdo uvězněn z americké armády za válečné zločiny, tak zkrátka americká armáda přijde a silou ty své zajaté osvobodí. No a takže celé to jednání Severoatlantické aliance je vlastně nad zákonem. Bylo by dobré připomenout, že právě v dnešních dnech se projednává takzvaná Čelkotova zpráva, nebo zpráva Čelkotovy komise o jednání Tonyho Blaira vzhledem k britské účasti ve válce v Iráku. Výsledky jsou velmi, velmi nejisté, sice se o tom mluví, ale myslím si, že bláhové předpokládat, že by byl Tony Blair nebo kdokoliv jiný uvězněn za válečné zločiny. Když se podíváme na to, jakým způsobem funguje právě ten soud v Hágu, tak tam jsou to byly vlastně rozhodně tam nejsou souzeni lidé z řekněme, z členských států NATO. A myslím si, že všechny zločiny NATO byly prokázány samozřejmě nikoli v oficiální cestou, ale zkrátka dokumentaristy, kteří se tomu věnují, ať už se jedná vlastně, co se jedná prakticky, o všechny zásahy NATO minimálně od toho roku 99. Všechny zásahy do jednoho. A asi by bylo dobré teďka se vrátit k té přítomnosti a stavu NATO s Ruskem. Nevím, jestli mám o tom ještě mluvit já, nebo že bych předal na chvíli slovo. Chvilku předáme slovo, ať je to různorodější. Majem Nadarfový, poděkujem. Já jako nebudu mluvit mnoho, já jenom bych chtěla říci, že to odklánění se od demokracie, jak na té mezinárodní rovině, tak v domácím prostředí jednotlivých států, tak je prostě obecné a trvá už poměrně hodně dlouho. V současnosti můžeme na internetu najít články, které útočí na demokracii přímo. Jako už je demokracie nazývána populismem a jak si se svádí demokracie, že je v zájmu levice, jako by pravice tedy neměla zájem na demokracii, což je velmi pravděpodobné. A prostě se útočí na demokracii jako na něco, co nemá budoucnost, co jenom vyčerpává materiální zdroje ve státech. Já teď si nespomínám na jméno toho komentátora, co měl včera článek na internetu v tomto smyslu. To je jedna poznámka. A druhá poznámka, já se vrátím k tomu, co tady říkal Karel a Václav, že ta orientace na to jinam než na mezinárodní konflikty, jak je to v základu teda těch principů na to, tak nastala už před poměrně dlouhou dobou a možná před více jak 10 lety, kdy se objevovaly v tisku články, kterých si tedy vlastně nikdo vůbec nevšímal, že se počítá do budoucna. Teď já nevím přesně kdo, myslím, že nejenom NATO, ale i Evropská unie, že se počítá tedy s tím, že konflikty, které byly mezinárodní, tak se hodně přesunou do vnitřní situace jednotlivých států a že tedy vlastně NATO, že se s tím počítá a že NATO bude muset vytvořit nějaké principy, které dovolí, aby se v těchto státech zasahovalo. To je tak 10 let, co byly ty články.
Ona se samozřejmě mezinárodní situace změnila těmi velkými konflikty na Blízkém a Středním východě, ale mám dojem, že to nějak zapadá do toho, jak se útočí proti existenci demokracie, to znamená proti tomu, aby občané, většina občanů mohla efektivně ovlivňovat politiku, tak prostě se to takhle ze všech stran, jako se ze všech stran útočí na demokracii. A teď by bylo dobré teda vědět, jak to vlastně je s tou levicí i s tou pravicí. No, já jsem si uvědomil, že jsem vlastně neřekl to podstatné, co vlastně od té vlády chceme. Tadyhle existuje materiál, lehce utajený materiál, který, jak žijem v té demokracii, slyšíte tam asi ten podtón, tak tenhle materiál, který vlastně je nosným materiálem na jednání ve Varšavě, tak je natolik utajený, že vlastně nikdo o něm nemluví, nikdo ho nikde nečet, nikde k tomu nebyla žádná beseda, diskuze. Česká televize samozřejmě o to zájem nemá a ani ostatní. Což je zajímavé, že oni jdou rozhodovat o něčem a proto jsme mluvili o těch 17 lidech, kteří o tom rozhodují. Oni jdou vlastně jednat o něčem, co buď neviděli, a pokud viděli, tak ať nám někdo vysvětlí, proč nám to neukázali a neřekli. Takže pokud nejsou schopni tohle udělat, tak my jsme si ten materiál samozřejmě sehnali, on to takový zase problém není. A co my nechcem teda, protože z toho materiálu vyplývají zásadní věci. Jednak, že se tady bude řešit ta struktura Balt Černý moře, že se řeší 4 brigády složené v Pobaltí, že chtějí základnu v Polsku a v Maďarsku. A to jako z důvodu, že ohrožuje Rusko. To my můžeme zase tvrdit, že jestliže to budeme brát v tomhle pohledu, tak nás ohrožuje Německo. Jako když si šánu do historie. Takže takovýhle výmysly pro jednání jaksi Severoatlantické aliance neberem. A neměla by to brát ani naše vláda. Protože pokud nemají důkazy, že by něco takového hrozilo, tak proč mají zvedat ruku pro to, aby byly 4 brigády v Pobaltí, proč mají zvedat ruce pro to, aby byla základna na Slovensku a Maďarsku. A proto je tam pokyn do Varšavy napsáno, vystupte z téhle řady, nezúčastněte se téhle hry, kterou vám naplánovala armáda. Americká armáda. A to jednání té naší vlády, no přesně řečeno ministerstva obrany, je velmi zajímavé, protože my samozřejmě tohle sledujeme a chtěli jsme při průjezdu zásadní informaci, cože to vezou. Takže nám z ministerstva obrany odpověděli, že 100% nevezou ostrou munici a každý si může nalistovat interpelace pana Stropnického, který v interpelaci v poslanecké sněmovně říká, vezou ostrou munici. Takže my máme nějaké informace už z Výškova, kdeže tu ostrou munici na to cvičení vyložili, protože cvičit s ostrou munici je velmi zajímavý efekt teda. Takže jsme došli k názoru, že Česká republika asi se nechtěně stává místem velkého muničního skladu a s tím teda určitě souhlasit nebudeme. Takže my nechcem, aby se tady prostě cokoliv uskladňovalo, aby jsme byli zataženi do hry, na který vlastně v závěru to rozhodování, jak to bude probíhat, vůbec nemáme žádný vliv. Takže pokud pan Stropnický, a to už jsem říkal v tom úvodu, za něho teda předkládal o důvěře vládě programové prohlášení pan Sobotka, a tam nás zarazilo, že to poslanecké sněmovně dali 2 dny před jednání o důvěře. No, zajímavý, jako já bych 2 dny před jednáním dostat materiály, tak si k tomu jednání nikdy nesednu. To je otázka, jak nám funguje právě, a Marie to naznačila, parlamentní demokracie, ona spíš, jak je vidět, nefunguje, fungují zájmové a silové skupiny. Takže toto není pro nás, pro občany České republiky, odmítáme. Prostě takovýto vlády a takovýto jednání odmítáme volit. A to je ten problém, do kterého my se dostáváme,
že ty občané začínají být nervózní a říkají, komu máme vlastně dát svůj hlas, když pomalu, a když se nad tím zamyslíme, tak lezou na venek věci, které prostě s demokracií a se zájmem zachovat mír na planetě opravdu nikdo z těch, který ho za nás rozhodují, evidentně nemá, protože kdyby měl, tak to nikdy neudělá tohle. Marie, to doplníš. Jenom malinkou poznámku k tomu. Mnozí lidé se dneska už domnívají, že vlastně Západ na to chce vyprovokovat něco s Ruskem. Že to vypadá jako provokace všecko tohleto. Tak já bych dodal právě něco k té aktuální situaci. A nejdřív, co se týká toho materiálu, to je anglicky psaný dokument, který je k dispozici na stránkách NATO Aktuál. A jako v mnoha jiných předchozích případech, tak právě ty podrobné informace o tom, co se vlastně plánuje a jak celé to NATO funguje, tak ať se to týká NATO nebo třeba i Evropské unie, tak vlastně vůbec nebývají k dispozici v češtině, jsou k dispozici prakticky jenom v angličtině. Takže jsme to museli nechat přeložit vlastními silami. No a ještě bych připomněl k tomu, co se právě v té Varšavě bude projednávat, tak i takzvaný vojenský Schengen, což právě souvisí s těmi průjezdy armády nebo i přelety letadel, kdy vlastně se to musí vždycky paušálně schvalovat, i když, jak již tady bylo nejednou řečeno, tak to schvalování průjezdů nebo přeletů je v podání našeho parlamentu a vlády jaksi komedie a jaksi formalita, kde se vlastně vůbec o ničem nerozhoduje. Je prostě jenom přikázáno a oznámeno. Zaplať pán, že je to aspoň oznámeno. No a takže třeba něco takového se tam opět bude projednávat bez jakéhokoliv souhlasu a prakticky i vědomí občanů České republiky. No a co se týká té aktuální situace, tak když se podíváme těch pár let do té nejbližší historie, tak Rusko bylo za agresora označeno právě následkem převratu na Ukrajině a poté, co byli jaksi obyvatelé východní Ukrajiny donuceni tou novou, vlastně ještě nezvolenou ukrajinskou vládou, v jejíž čele stál tehdy Oleg Turčinov, vlastně donuceno bránit svoji zemi a prakticky i své životy, tak a když tedy následně se obyvatelé Krymu rozhodli, že se chtějí připojit k Rusku, tak od té doby vlastně bylo Rusko označeno za agresora. A opět, když se podíváme na to, co vysílají naše mainstreamová média, tak ta velmi, velmi tvrdě útočí proti Rusku a běžný občan prakticky nemá šanci se vůbec dozvědět, co se tehdy na té Ukrajině stalo, co se stalo s Krymem. A vlastně se od té doby rozjela i taková, řekněme, no prostě vlna útoků proti veškerým ne-mainstreamovým, nebo dá se říct do jisté míry, no v podstatě úplně se dá říct nezávislým médiím, která si dovolila informovat o tom, co se na té východní Ukrajině doopravdy stalo. A se nazvá to ten kampaní. A takže tohle je opět příklad, kdy vlastně Rusko bylo vmanipulováno do toho, co v současnosti dělá, což znamená, že i buduje obranu proti Severoatlantické alianci a on stačí ten jednoduchý globální pohled, který už naštěstí teda začíná být mezi obyvatelstvem dost rozšířený a populární,
a tedy, že Rusko je agresor, protože si dovolilo být tak, mít své hranice tak blízko základnám NATO. A s tím tedy, že samozřejmě jde i o to, že Ukrajina měla být součástí NATO, kdo ví, jak to dopadne. Mimo jiné se tam pohybuje v těch posledních letech vlastně nepřetržitě, ať už se jedná jenom o instruktory vojenské nebo různé představitele armád NATO, tak to se tam prakticky nepřetržitě děje. Toto se děje třeba s Moldávií, s Gruzií. Takže když se na těch posledních pár let podíváme, tak je naprosto jasně vidět, jak, že se jedná o de facto o provokaci NATO s cílem zatlačit Rusko nebo vlastně ho nějakým způsobem politicky a vojensky izolovat. Můžeme si též podívat na to, že v OSN probíhají různé pokusy vlastně omezit vliv Ruska v Radě bezpečnosti, taktéž vliv Ruska v té Organizaci pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Například pár dní, nebo nevím, jestli asi tak týden, starý skandál, nebo kdy unikly e-maily od vrcholných představitelů NATO, jak vlastně tlačí na různé politiky s tím, že by měli vůči Rusku vystupovat jaksi agresivněji, abych tak řekl. A takže je jednoznačné, že cílem NATO je nějakým způsobem tlačit na Rusko. A teď je důležité si uvědomit, že když se skutečně podíváme na tu silovou nebo vojenskou stránku, respektive stav zbraní mezi zeměmi NATO a mezi Ruskem a případně jeho potenciálními spojenci, co znamená Čína, Indie, Irán především, tak není vůbec jisté, že by NATO zvítězilo. A jak já, tak si myslím, že spousta lidí, kteří se tomu věnují, jsou přesvědčeni, že stav, nebo řekněme síla současné ruské armády je jedinou pojistkou k tomu, že Severoatlantická aliance neprovede nějakou provokaci a na Rusko nezaútočí. A tak ještě takový dodatek na závěr. Analytici se tady shodují, že jediný způsob, jak v současné době Rusko porazit, je, pokud by selhaly vnitřní ruské elity, což je v současné době nejisté. A z toho se dá tedy finálně vyvodit, že NATO se chystá, respektive ti, co řídí NATO, co ho používají jako nástroj pro uplatnění svých mocenských vlivů, tak především chtějí udržovat atmosféru nebezpečí v Evropě, z čehož, nebo následkem čehož můžou, řekněme, oklešťovat demokracii, respektive upevňovat totalitní vliv v evropských státech. Dál je to samozřejmě vyzbrojování, respektive investice do vyzbrojování jsou samozřejmě obrovským ziskem pro zbrojní korporace. Ty zbraně se, i když se třeba nepoužijou, tak se každou chvíli obměňují. No a při nějaké širší úvaze, když se podíváme na to, jakým způsobem je mladé generaci vymýván mozek a kdy jsou vlastně lidé zbavováni veškerého smyslu pro nějaké obecné hodnoty, tak se dá předpokládat, že země Severoatlantické aliance se pokusí vyvolat nějaký útok
třeba v době 10-15 let. I kdyby to nebylo v té nejbližší době, tak v tom plánu je to stále. A i proto je tedy nejvyšší čas to na to rozpustit a opustit. Tak, co další kolego? Novinářka má nějaký dotaz? Jestli teda mám dotazy, no. Mám třeba dotaz týkající se té výzvy směrem k vládě, když jsem teda měla možnost už vidět, že se to nějak rozesílali. Mě zajímá, jestli už to bylo předáno a jestli to třeba bylo též předáno na Pražský hrad, protože do Varšavy jede též prezident. Takže první část, protože to vzniklo rychle, tak první část byla předána v pondělí a druhá část, kolem 500 podpisů, což je tento materiál. To materiál, to je ta první část, podle jak vidíte, je 12 stránek jmen, tak ten bude předán dneska. Mm-hmm. Ale kde? Přímo do podatelny vládě, to znamená do Strakovky. Jsme si vědomi, protože máme korespondenci s naší milou vládou a víme, že Kličko je jak zajíc, takže si z toho moc starosti nedělají a my uděláme všechno pro to, aby jim ty starosti přibyly. Protože myslím si, že ty lidé jsou rozhodnutí jako si to nenechat líbit, ty, kteří to podepsali, tak to nepodepsou z toho, že mají momentálně co na práci, ale že cítí stejné nebezpečí, stejné obavy a nechtějí se smířit s tím, že by to mělo pokračovat v těchto kolích, jak to běží do dneška. A jinak... Nemělo by se to dát taky prezidentovi? Tak jo, a k prezidentovi. Samozřejmě, že nás už, protože žijem v České republice, tak si to poněkud osvojilo pár lidí a úspěšně nás předeběhlo a panu prezidentovi to pod svojí hlavičkou předalo. Takže pan prezident nebo prezidentská kancelář by měla být informovaná. My samozřejmě to panu prezidentovi ještě dneska odešleme, v případě i s těmi všemi podpisy, které existují. Předpokládáme, že si nás velmi pečlivě jednotlivé zpravodajské služby kontrolují, tak by bylo divný, kdyby o tom nevěděl. Vzhledem k tomu, že ví, že lidé jsou nespokojení a dávají pokyn našim poslancům politikům do Varšavy nebo představitelům vlády, tak by svoje vystoupení ve Varšavě, předpokládáme, mělo být, pokud zastupuje svý občany, mělo být v tom smyslu, jak jsme to napsali, měli bychom z tohohle kolečka, který je rozehraný, vystoupit. A ještě jeden důvod, proč vystoupit, protože tento materiál obsahuje ještě jednu zlověstnou větu. Vzhledem k tomu, že konvenční zbraně jsou konvenční zbraně a dá se velmi lehce spočítat, kolik na který straně stojí, tak oni začali řešit nekonvenční zbraně, to znamená jaderné zbraně. A my dneska víme, že v tomto materiálu napsáno, že budou rozmisťovat hardware jaderných zbraní k východní hranici Evropy. No, teda jestli si někdo představuje, že teda jako se rozmístí jaderné zbraně na hranicích s Ruskem, tak je to opravdu výborný počin, protože na to je zapotřebí mít reakci. A s tím se zřejmě počítá. Takže ten, kdo naplánoval takovouto zločinnou akci, si musí být vědom, že opravdu rozpoutá další kolo studené války a nese za to plnou zodpovědnost. A proto my chceme, aby vláda se tohoto kolečka nezúčastnila, aby řekla ne, to už je za hranici, my se tohle zúčastňovat nebudeme. A chceme vodní přístup, když víme, co se tady pohybuje po České republice, už bylo řečeno něco o přeletech. Teďka máme novinku s dronama, že přes východní Evropu má přelítat drony. Nějakého neznámého důvodu, že... Velké drony, americké.
americké zbrojné velikosti dopravního letadla. Opravdu už je trošičku směšný, je to útok na myšlení lidí, když tvrdí, že jako nebudou vybaveny žádnými stímacími zařízeními, jenom přeletí. No tak nemusí přeletět, můžou si je odvést na dané místo, kde chtějí je použít a nemusí vůbec lítat přes střední Evropu. Takže tyhle hrátky, které se na nás zkouší, s tím nám opravdu dochází trpělivost a je prapodivem, že se nebouří novinářská obec jako hlídací pes demokracie, tak co vlastně hlídají. A že se nebouří i jednotliví představitelé naší vlády, že jako, když už jsme se zbavili suverenity nad vzdušným prostorem, což se dá lehce dokázat rozhodnutími parlamentu a vlády, tak proč připustit ještě zrůdnější věc, co jsou drony, které nám budou lítat nad hlavou. A bohužel jejich vybavení a technologie, které jdou dopředu, jsou pro nás opravdu výrazně nepříjemné. Dá se to zdokladovat na spoustu věcí, kdy není zapotřebí už vlastně lidský činitel k tomu, aby se řešili oběti na životech. Občas se spletou do nějaké nemocnice, do nějaké svatby, ale tyhle omely, za ty by opět někdo měl sedět, protože to nejsou omely, to je prostě selhání jejich systému a za selhání se obyčejně sedí. Jestliže řidič selže a nabourá, tak ho zavřou, jak je možný, že do dneška žádného generála, žádného vojáka, který selhal a nechali bombardovat nemocnici se 120 mrtvými, tak ho nezavřeli. To proběhlo v televizi, no tak byl to šotek ve velení, tak jsme vybombardovali, povražili jsme pár lidí, je to v pořádku. Tak tudy cesta teda nevede. A jediného, koho zavřeli, je to Bradleyho Manninga, respektive Chelsea Manning, za zveřejnění těch zločinů ve válce v Iráku na 35 let. Já si dovolím, kde čas se mi krátí. Ještě tři poznámky. Proč jsme nervózní? V poslední době, respektive v posledních letech. Zatímco ta generace Kennedyů a Brežněvů, kteří bojovali za druhé světové války, tak věděli velmi dobře, co to je válka, tak ta vymřela. A tehdejší pocit, že jaderná válka by byla totální zkázou zeměkoule, se jak se vytrácí. Začíná se ve vojenských a politických kruzích hovořit o možnosti taktického použití jaderných zbraní. To je samozřejmě šílenství, to obávám se, že ani jedna strana by nestrpěla prohru kvůli taktickým jaderným zbraním a rozpoutala by strategický celosvětový konflikt. Pokud si někdo myslí z těch mocných v tomto světě, že přežije v nějakém bunkru několik let, desetiletí, nedovedu si představit, jak vojenská hlídka, která dopraví sralbotku nebo za dolárka k tomuto bunkru, že nechá vejít dovnitř, a oni mi řeknou, tak naschledanou za 30 let, tak to nebude. V tom vojenském bunkru pro dlouhé přežití, během několika týdnů nebo měsíců, se naprosto změní pravidla. Nebudete tam mít k moci silové složky, hypotéky, finanční nástroje. Vyhraje ten, kdo bude mít delší kudlu. A to ty chlapci z těch vojenských hlídek, kteří tam budou dopravovat ty pupíky, tak ty tam se taky budou schovat. Takže to je první záležitost, aby se náhodou nikdo nemyslel, jak se bude mít krásně. Druhý, nejsme až takový pacifisté. Když jsme o této otázce hovořili, hovořili jsme o tom, že by bylo záhodno zavést vlastně jakousi obdobu někdejší základní vojenské služby, a to v podobě vojensko-záchranářsko-zdravotnického výcviku, třeba půlročního, s tím, že by po 5-10 letech potom každý absolvoval dvoutýdenní nějaký rekvalifikační nebo nějaký kurz, samozřejmě s tím, že taky bude dbát na jeho zdravotní a tělesnou vyspělost. Čili nejsme prostí pacifisté. A poslední otázkou, které se dotknu, než budu pádit, jsou vojenské rozpočty. Vojenský rozpočet Švýcarska neutrálního státu je na úrovni drtivé většiny vojenských rozpočtů členů NATO. Je to srovnatelné mezi 1-2% HDP.
Výše vojenského rozpočtu je samozřejmě důležitá, ale pro tu bezpečnost je stejně tak důležitý rozdíl mezi vojenskými rozpočty mírumilovnějších zemí a těch, kteří vydávají třeba na zbrojení 4-5 % HDP. Bylo by dobré, kdyby se tyto rozdíly snížily a tím pádem se vlastně vedou najít trochu síly a budou vojenské prostředky sloužit k obraně, nikoli k útoku. Spojené státy americké, které vydávají zhruba 4 až 4,5 % HDP ročně na vojenské výdaje, mají minimální starosti na svém pohraničí, na jedné straně Kanada, přátelská země, na druhé straně Mexiko, možná méně přátelská země, ale zase o to ekonomicky a vojensky slabší. Má i dobrou geografickou polohu, velikost, takže vůbec nic by nebránilo, kdyby Spojené státy by si uchovaly současnou bezpečnost. I v případě, kdyby snížilo své vojenské výdaje na pětinu současných, no, desetinu současných výdajů, čili na jedno, no, 0,5% HDP ročně. To je asi vše. Ještě jedna poznámka k těm bunkrům. Pokud by ty bunkry byly třeba v těch Spojených státech ve skalistých horách na těch 30 let, kdo ví, jestli by za tu dobu náhodou mezi Kanadou a Mexikem nevznikl Yellowstonský průliv, když už ne Stalinův průplav. A naopak bunkry někde na Sibiři, to je velmi stabilní geograficky podloží. Tam možná ty bunkry vydržejí. To, co já musím skutečně pádit do svého zaměstnání. Díky. Já taky u Karlovi Růžičkovi. Já jenom uvedu, co teďka běhá po internetu. Teďka běhá po internetu obrázek Tokio před x lety a kvitoucí Tokio dneska. A ukazuje to, nebo má to vrazit lidem do hlavy myšlenku, že podívejte se, ono se zase tolik moc nestalo, když na Hirošimu, na Nagasaki, pardon, Nagasaki, jak vypadá Hirošima, že tam spadla atomová bomba a dneska to je kvitoucí město. Takže jak si válcování myšlení lidí tímto způsobem, že to je v pořádku vlastně, že tím jaderným ostrašením, po případě jaderným útokem vyřešíme problémy, tak to může skutečně už se narodit jenom v šíleném mozku. A prezentace, ten, kdo dělá tyto prezentace, říká, no podívejte se, Nagasaki je krásné město, Hirošima je krásné město, čeho se vlastně bojíte, nikdo nic nejde, tak jako to je skutečně už zrůdný a na tohle my nepřistoupíme. A to není o pacifismu, je to prostě o nesmyslnosti počínání jaksi představitelů jednotlivých vlád, protože to musí vědět taky. Mám za něco, nebo budem končit všechno. Takže... Já si myslím, že celá tahle ta politika vlastně ustupuje velice rychle od těch našich civilizačních základů, které jsou v osvícenství, protože tam byl skutečně boj za to, aby jednotlivec byl uznán, že má velikou cenu. No a teď jako s touto politikou najednou to vypadá, že jednotlivec začíná mít nulovou cenu v některých případech. Takže to je opravdu nějakým způsobem bychom se měli vracet k těm základům ty naší civilizace tak, jak vznikly v osvícenství, to znamená směřování na demokracii, směřování na to, aby veřejnost měla dostatečnou efektivní moc kontrolovat mocenské vrstvy a aby tedy ty korporace ekonomické, finanční, ale i ten zbrojní průmysl byly součástí demokratického systému, protože oni dnes stojí nad ním, dnes si dělají vlastně, co chtějí a tomu se musí nějakým způsobem zabránit. Já osobně, jak jsem takové jako stoupenec demokracie, tak si myslím, že by bylo nějak, je třeba začít obviňovat, v čem a jak se vymykají celkově demokratickému systému a zarazují nejen tedy stabilitu a bezpečnost na země kouly, ale že zarazují ty základy naší civilizace. A ono je tu zarazováno i z jiných úhlů, ale
to není dnešním tématem. Takže já moc krát poděkuji Marii za pěkný závěr a my jdeme předat naší vládě pokyn do Varšavy, těch 500 lidí, co to podepsalo. A samozřejmě, že budeme ve svém snažení, aby vláda byla pro lidi a ne pro jiné korporace, popřípadě pro podivná uskupení, tak v tom budeme pokračovat, protože my jsme si je zvolili, už si je volit nebudeme, takovou vládu, která jako nás proti ničemu nechrání. A uvidíme, co nám přinesou příští týdny. Uvidíme, co nám přinese summit ve Varšavě. Takže díky.